Zdar lidi, tady Doč, po tisíci letech, po zimním spánku a prostě po nějaký, nevím co, pauze řekněme. Tak jsem si tady nainstaloval pro zábavu trochu toho WoWka, samozřejmě tohle není ofík, ale je to Twin a uvažuju, že bych se právě že podíval i na ofík, ale potřebuji znát vaše názory. Jo, dlouho jsem nehrál, nevím jaká je situace, jestli se v Legionu něco změnilo k lepšímu, jak je na tom balance v PvPčku, jak je na tom random drop itemů a další věci. Prostě všechny tyhle ty věci by mě docela zajímaly a zajímaly by mě hlavně od vás. Jo, zajímal by mě prostě názor, jak je to aktuálně, zajímal by mě jak pozitivní názor, tak samozřejmě i negativní, protože vždycky pravda je někde mezi. A nechci samozřejmě, abyste se zhádali jak psi ty v komentářích, jo? chci jenom slyšet názor, jak to probíhá třeba na Dráktulu, jo? Protože tam přece jenom mám většinu postav, jsem zvědavý, jak třeba kdo aktuálně dominuje v PvPčku, jo? Jak jsou na tom roguny, jo? Hráči, který hrajou s rogunama, tak řekněte mi, jak jsou na tom roguny. Samozřejmě zajímají mě ostatní charaktery, řekněte mi, jak jsou na tom mágové, jestli jsou ještě tak OP jak prase jako předtím. Nebo ne. Jaký by byl rozdíl, kdybych se třeba teď vrátil do WoWka a neměl prostě, měl ten gear, já nevím kolik jsem měl, 700 pade, nebo item level, nebo plus minus, nevím, už si ani nepamatuju, nebo 800 pade, co já vím. Vůbec nevím už, jaký byl item level. Každopádně, jak jste se třeba vy dostávali zpátky do WoWka, pokud jste ho chtěli zase zkusit a chtěli jste si zase zahrát, jak složitý to bylo se znova tam dostat. Jaká je třeba situace s legendárkama, jo? A prostě celkově by mě zajímal stav aktuálního Legionu a tohohle nového patche. Koukal jsem jako na videa a nevím, no, co se týče toho patche, tak tam je pár nových jakoby questů a dal by se říct takový úvod do příštího datadisku. No a co se týče příštího datadisku, spousta z vás se mě ptalo na názor, já jsem viděl asi jenom, jako ten trailer, ten mě samozřejmě oslovil, jo, ten, jako trailery umí Blizzard vždycky dobře, jo, to je vždycky pecka jak prase, jo, akorát problém je potom třeba gameplay, nebo jak to ve výsledku bude a mám takový hrozně blbý pocit, že to udělají stylem PvEčkovým, jo. Všichni se hrozně radujou, že ten datadisk vypadá PvPčkově, jo. Klasika, vracení se ke kořenům, jo, pěkně Horda versus Aliance, nádhera, pořádný rekt, masakr, jako za starých dobrých časů. Ale já mám blbej pocit, že vlastně s tím, jak vypadá WoWko aktuálně, nebo poslední stav WoWka, Legionu a tak, tak je dost možný, že ve výsledku by se z toho stal normálně klasický PvE datadisk, jak jsme zvyklí. A ačkoliv by to byl nějaký, řekněme, souboj mezi Aliancí a Hordou, ve výsledku byste tam rubali do nekonečna NPCčka, sem tam jste zabili hráče a sem tam si dali BGčko. Prostě tak nějak to samý, co teď. Hlavně, nevím, jo, jak říkám, musím se ještě podívat na ty videa ze Vrubněji, abych věděl teda, co za novinky to má údajně přinést. Co se týče ras těch novejch, co tam mají přibejt, nevím, nic moc mě nezaujalo, ale musel bych vidět i racialky, jestli tam je něco jako luxusního pro Rogunu. Pokud o tom máte větší přehled, samozřejmě napište do komentářů, co by mě zaujalo, jo. Pokud už mě nějak znáte, tak víte, že jsem zákeřná svině. A pokud je tam raciálka, která mi umožní být ještě zákeřnější svině než undead, tak samozřejmě dejte vědět do komentářů, ať vím co a jak. Celkově, teď jak jsem dlouho nehrál, tak si říkám, že jako WoWko mi ani tak moc nechybí, dalo by se říct. Jo, protože prostě jsem hrál nějaký jiný hry, jo, hrál jsem ty Star Warsy, hraju Battlefieldy, teď jsem si je zase spustil po tom velkým patchi a to je tak neskutečná nářezová hra, že bych si úplně posral na zem. No ale, každopádně, to jsem odbočil. Prostě hrál jsem spoustu jiných her, dělal jsem ještě jiné záležitosti, lehce jsem se dovzdělal v určitých oblastech a tak dále a tak dále. Jo, a byl toho docela kopec, no, pak přišly ty Vánoce, takže jsem se potřeboval vyprasit, následně cvičit, jo, furt takovej ten koloběh života. No a teď si říkám, že prostě hrozně mě to láká, vždycky si poslechnu nějakou muziku z WoWka, jo, nějaký prostě ten epický song, když si úplně říkáte, do píči, musím si zahrát WoWko.
No a pak ho spustíte a je to. Jako teď samozřejmě jsem na Twinu, kde jsem si to jenom stáhnul, abych mohl udělat video, jo, abych tady nedělal video z nějaký plochy. Ale měl tady pozadí mojí nádherný roguny s těma díkama, který jsem farmil takovou dobu tady. A kdy mi lidi říkali, jo, že bohužel nedropujou, jo, a já říkal, že to je pěkná pičovina. A oni, ne, nikdo na Twin Staru je nemá. To není možný, aby dropli, to nejde, ty vole. Boom, samozřejmě, že dropli, jo, a samozřejmě, jako, hned jsem si je krásně transmognul a byl spokojený. Ale jde o to, že ta motivace k hraní dřív byla, že jsem furt něco farmil, jo, furt jsem se nějak posunoval dopředu, nový achievementy, nový věci, jo, měl jsem samozřejmě velkou základnu, jak to říct, fanoušků, jo, velkou základnu fanoušků, který mi každý den psali, vždycky jsem se lognul do WoWka a první co, tak hned mi psal nějaký týpek, čau Doji, ahoj Doji, la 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 la, jo, a už se mi hotila schránka, jo, nebo prostě v poště jsem něco měl. No, bylo to příjemné. A teď jsem si od toho dal tak nějak voraz. Ale docela mě láká představa, že bych si zase zahrál za Rogunku, zase bych zabil nějaký hráče, který budou hrozně moc nasraný, hrozně moc kvičet a tak dále. Prostě taková ta klasika moje oblíbená. Samozřejmě bych chtěl hrát právě, že případně i za jiný postavy. Ale jde o to, že mám obavu, jo. Nejde tady o to, že bych koupil Game Time a stál by to za hovno a ani bych ho nehrál. Jo, protože samozřejmě díky tomu mýmu tričku, který jsem už dělal ve videu, já si nepamatuju, který to bylo, jestli to bylo nějaký video, jak získat game time zdarma, nebo tak, jo, tak se na to video podívejte a budete moct získat nějakých pár dní game timeu zdarma, třeba tu hru zkoušet, což je docela teď dobrý nápad, když tak nad tím uvažuji. Určitě mrkněte na to video, zkoušejte to, otestujte to, jo, a případně mi dejte vědět, jaký to bylo. No, ale dost mě děsí celkově na tom Legionu prostě ty artefakty, to farming a tak dále a tak dále. Já vím, že teď je to úplně jiný, jiná situace, že se to farmí neskutečně rychle a tak, ale moc mě fakt nebaví to PvEčko, jo, a abych prostě každý den dělal nějaký dailyčka nebo worldquesty, abych měl lepší a lepší gearovou jeden item level, jo, a furt takhle dokola, to mě moc nebere. Hlavně celá situace ohledně random dropu v PvPčku, tak je mi z ní nablitý, furt je mi z ní nablitý a doufám, že mi někdo přinese dobrou zprávu a řekne, hele Doji, ty kundo, už není žádný random drop v PvPčku, padne ti třeba token a ty si za něj můžeš koupit náhodně jakýkoliv item. Jo, ale mám obavu, že prostě někdo má větší štěstí, napadají mu PvPčkový itemy, jo, a někdo jiný má smůlu jak prase a napadne mu kravská piča a prostě s tím nemůže ani v podstatě jako hrát a spíš to jako prodá u vendora. Jo, a potom musí týden čekat, aby si mohl zahrát znova. Každopádně, jak říkám, potřeboval bych znát vaše dojmy, potřeboval bych znát celkovou tuhle tu situaci a rád bych, abyste mi to napravili do těch komentářů. Co se týče jakoby rádoby návratu nebo tak ne, opravdu nejsem mrtvej a tak dále, jo, co teď jsem komentoval nějaký hrůzostrašný video na YouTube. Teď nevím od koho, asi od Michmajstra nebo tak něco a mám pocit, že tam zpíval nějaký hrozný hovna, ty vole, já nevím. Ale jako jo, zasmál jsem se, asi to mělo být s tímhle stylem. Každopádně mi tam spoustu lidí psalo, jako jestli žiju a tak. A kde si, co si, takže jako ano, ještě žiju, ještě dejchám. Ale teď jsem prostě dělal jiné věci, jo, hodně jsem cvičil, hodně jsem prostě nakoupil si hromadu deskovek, jo, a teď to hraju, hraju Star Wars Rebelli, hraju Zimu mrtvejch, jo, a je to pecka, jedna pecka za druhou, prostě samý dobrý věci, nebo stolní hru Zaklínače, jo, všechno mě to fakt bavilo. A nějak jsem hrál i právě že ty ostatní hry a to WoWko mě tak netáhlo, ale teď jsem si řekl, jak jsem to slyšel, takže kdyby tam bylo něco pozitivního, nebo něco dobrýho, nebo mi Levi neřekl, hej ty čuráku, nehraj, jo, tak jako v pohodě, jo, ale vzhledem k tomu, že samozřejmě, když jsem napsal, že bych se teoreticky vrátil do WoWka, tak mi říkal Levi, abych to nedělal, tak jako znám hlavní tak nějak názor, který mě přesvědčí, no. Samozřejmě ty PvP hráči, ty lepší, větší,
super, ultra, mega, který hrajou celou dobu, nebo hráli celou dobu a pak se na to na lížnu vysrali, protože to stálo za hovno, tak samozřejmě asi furt se drží toho názoru, protože jsem neviděl nějaký návraty, ale stejně bych teoreticky tomu jako šanci dal a aspoň si to třeba na den, dva vyzkoušel, viděl bych, jak to jde. A viděl bych, jestli to má smysl, nebo jestli je to nekonečný grind, kdy budu hrozně plakat úplně nevídaným způsobem. Jo, samozřejmě určitě mi napište, jak je to s těma legendárkama, jestli už padají hned, nebo jestli je musíte zase klasicky farmit, nebo jestli se zvýšila nějak šance, protože mě nepadla ani jedna legendárka za 1000 let. Takže to bylo samozřejmě velice jednoduše vyřešen. No a co mě ještě zajímá, poslední věc, jak to bude s těma artefaktama, jo? Protože teď jsem viděl, že je jako budou teoreticky odstraňovat ze hry asi tím, že jako je nějak použijeme, aby jsme odstranili tu čepel, která je zabudlá v tom světě prostě a nevím, jo, a představoval, že zase budu něco farmit a za chvíli to zahodím do koše, tyhle, tak to bych asi zabíjel. Nebo aspoň doufám, že nám to nechají jako transmog, protože bez Ashbringeru tak bych asi byl hodně smutný, jo. Ty moje Daedry, ty bych mohl oželet, ale Ashbringer, ne, to by nešlo. No, každopádně, to je všechno. Mám pocit, že tohle je i docela přehnaně dlouhý video, ale tohle je tak nějak, co jsem chtěl říct. Určitě mi teda napište do komentářů, ať se dozvím víc. Pokud chcete, přidejte se k nám na Facebooku, je nás tam málo, to už jsem hodně dlouho neřekl a jsem za to rád. No a to je mě všechno a zatím se mějte.